Software Nexus od společnosti reFX zná skoro každý producent elektronické hudby. Tento nástroj ve formě pluginu nabízí snadno přístupnou knihovnu kvalitních zvuků, který umožňuje rychle a efektivně tvořit. Pokud jste nebo byli uživateli Nexusu, určitě jste postřehli novinku ve formě nejnovější verze s číslovkou 3. Ta byla vypuštěna v pátek 29. listopadu. Pojďme se podívat na to, jaké novinky obsahuje. Video pro tebe připravil Jean-Luc ve spolupráci s Musartedo. První zásadní novinkou je reFX Cloud. Ten nám pomáhá spravovat nejen celý účet, ale také kompletní Nexus, včetně expansion packu. Je-li nový update, Cloud vás na něj upozorní a jedním klikem se update nejenom stáhne, ale i automaticky aplikuje do cílové složky. Nemusíte tedy nic dalšího manuálně kopírovat. Stejný způsob je i u zakoupených expansion packů. Zakoupíte-li prostřednictvím webu reFX.com nový soundset, automaticky se zobrazí ve zmiňovaném cloudu, kdy se jedním klikem stáhne, nainstaluje a je hned připraven k použití. Díky cloudu také vymizelo používání licence na USB klíči a tím i operace s master key, kterou jste museli v případě předchozí verzi velice řešit. Teď máte k dispozici licence až pro 2 zařízení bez potřeby vlastnit USB klíč. Co vás hned při prvním spuštění nové verze překvapí, je naprosto nový vzhled a pracovní prostředí programu. Ten nabízí velmi intuitivní rozhraní, kde v bočních panelech nechybějí jednotlivé funkce, reverb, delay, filtr nebo makra, díky kterým lze nově modulovat a tak automatizovat další funkce. Do horní lišty se přesunulo přepínání k dalším rozhraním, jako je arpeggiator, transgate nebo možnost vypínat, zapínat jednotlivé vrstvy a další, což zkrátka není nic nového. Ovšem toto prostředí je nyní propracovanější a více přehlednější. S novým vektorovým vzhledem lze také konečně Nexus libovolně zmenšovat či zvětšovat a tak si můžete celý nástroj přizpůsobit dle velikosti a rozlišení monitoru s plnou ostrostí. Nyní pojďme v rychlosti projet novinky v Nexus 3. První novinkou je preview neboli náslech jednotlivých presetů. Při každém kliku na jakýkoliv preset slyšíte základní tón, což nám může někdy ulehčit práci při hledání v nepřeberném množství zvuku. K dispozici je i ovládání hlasitosti náslechu. Další funkcí jsou kategorie presetů. Nyní můžete v bankách listovat také díky dalším položkám, který nám určují barvu nebo náladu zvuku. K dispozici je tak například Dark, Bright, Active, Spiky a další, včetně barevného značení. Čili pokud například chcete temnější zvuky, stačí kliknout na položku Dark. S tím souvisí i další funkce, kdy si kterýkoliv preset mohu zařadit mezi nejoblíbenější. Ten pak následně najdu pod položkou s ikonkou srdíčka. Taktéž přibyla možnost vyhledávání. S Nexus 3 přicházejí také nové zvuky. V tovární neboli factory bance se od předchozí verze nic nezměnilo. Presety zůstávají a znějí tak, jak jste byli zvyklí. Při koupi nebo updateu dostanete expansion s názvem ROM Extension 2, který obsahuje 360 zvuků a lze ho použít na více hudebních stylů. Ke koupi pak najdete novinkovou banku EDM 5 a Dubstep Electro 4, které splňují současný trendy sound a znějí za mě opravdu skvěle. Co se týče náročnosti, Nexus žere opravdu minimum výkonu a tak ho lze bez problému aplikovat ve větším množství. Vylepšeno bylo i načítání presetů, které je nyní o dost rychlejší. Nexus také dostal nový sekvencer, ten je teď více propracovanější a značně přehlednější, stejně jako další položky, jako jsou efekty a vrstvy. Těm mohu navolit i názvy a lehce upravovat. Co se týče zpětné kompatibility, nemusíte mít obavy.
všechny vámi zakoupené expansion balíčky jsou plně kompatibilní s novou verzí a tak se vám díky cloudu vše převede do nové verze. Při testování jsem nezažil žádný problém nebo pád. Všechno fungovalo téměř bez problému a když už někdo nějaký problém nahlásí, společnost vše hned opraví ve formě updateu. Testoval jsem také, zdali mohu používat separátně i starší verzi Nexus 2. Ani to nebyl problém. Jen doporučuji zálohovat instalačku a master key, jelikož na svým reFX web účtu veškeré položky související s verzí 2 nejsou k nalezení. Pokud se vám toto video líbilo, budeme rádi za tvůj like, koment nebo sdílení. Více info a další videa můžete najít na webu www.musarte.com a brzy se těším s dalším videem.